Milé dámy a pánové, já bych chtěl předně poděkovat za pozvání na Evropský festival filozofie. Já se zaobírám dějinami pozdního středověku, zároveň se zajímám o dějiny dějepisectví. Baví mě propojovat současnost s minulostí. Moje poslední knížka, která loni byla nominována na Magnésii literu, měla takové provokativní téma, které i trochu souvisí s tím, o čem budu mluvit. Byla na téma středověku v nás. A protože jsem se uvolil říci vám něco na téma husitské revoluce, respektive na téma proměny myšlení o husitské revoluci v 19. 20. století, tak je to v podstatě téma, které je velmi živé v naší společnosti do dneška, protože česká společnost i přes ty velké převraty, jak bylo husitství nazíráno a vyzdvihováno od 50. do, dejme tomu, 70. 80. let, kdy v husitech byl hledán předobraz komunistické minulosti, i stejně tak po roce 90 byli husité nazíráni a zatracováni spíš jako nějací ničitelé umění, kteří české společnosti nic nepřinesli, kdy spíš ten katolický diskurs převálčil ten diskurs protestantský, tak dneska jsme zase zpátky, kdy se vlastně ta společnost často k tomu husitství nějakým způsobem vrací, aniž by si často kladla otázku, zdali husitská revoluce skutečně byla revolucí, či zda to byla reformace, reforma, nebo zda to bylo něco jiného. Kdyby někdo z vás měl ještě tu chuť a otevřel si dějiny národa českého od Františka Palackého a kdyby tam hledal slovo revoluce vztaženo k husitství, tak ho tam nenajde. V 19. století ještě nikoho nenapadlo uvažovat nad husitstvím jako nad revolucí. Ta změna v podstatě v té době je husitství traktováno především jako husitské války nebo jako husitská náboženská reforma, ale dát tomu nálepku revoluce, která by se nějakým způsobem pojila s anglickou revolucí nebo s francouzskou revolucí, ještě vlastně nikdo ty spojitosti nehledal. Ku podivu ani v meziválečném období, jak v české, tak nečeské historiografii, nikdo husitství jako revoluci netraktuje. Stále jsou to husitské války a prvním překvapivě, kdo se vlastně začal pojímat husitství jako revoluci, byl český historik Jan Slavík, který vlastně má hodně blízko i k poslednímu tématu, o kterém se bude mluvit, o Masarykovi a revoluci. Otázka je, zda Slavík byl nebo nebyl inspirován Masarykovými představami o revoluci, ale byl Slavík první, kdo vlastně začal husitství pojímat jako revoluci. Po roce 1945, nebo respektive po roce 1948, před nově se zrodivší, formulující se marxistickou historiografií, vyvstal základní problém, jak vlastně husitství má být traktováno. Zda má být pojímáno jako revoluce, nebo zda má být pojímáno jako nějaké revoluční hnutí. Na jedné straně znáte všichni, nebo si určitě ještě ze školy pamatujete, koncept jako komunistů, jako dědiců husitských tradic, který formuloval především tehdy ministr kultury, teda ministr školství Zdeněk Nejedlý.
je tam to přihlášení se té současnosti k husitství zcela zřejmé a zcela vědomé a zcela programatické. Na druhou stranu, ale pro ten ať už filozofický nebo historiografický diskurs marxistický byl problém, zda může být něco, co je před ruskou revolucí, popřípadě co je před německou reformací, zda může být pojímáno jako revoluce. A protože samozřejmě to myšlení bylo do značné míry dogmatické a protože Bedřich Engels přišel s tezí, že první buržoazní revolucí byla německá revoluce nebo německá reformace 16. století, tak pro většinu historiků marxistických, kteří opakovali nějaká kliše a nějaká schémata, husitství revolucí být nemohlo, protože nemůže být revoluce před revolucí. Jak si pak ukážeme, v 60. letech se ten diskurs změní, když se začne uvažovat nad revolucemi před revolucemi. Ale v 50. letech by to bylo vlastně velmi ošemetné používat pro husitství spojení revoluce. Kdybyste si vzali do ruky knihu Josefa Macka, který v těch 50. letech byl vlastně tou vlajkovou lodí marxistické historiografie, sám se věnoval husitství, byl poradcem filmu Otakara Vávry, které formovaly nějakou vizuální historickou představu o husitství v 50. letech a vlastně až do 80. 90. let a do dneška jeho filmy, především Jan Hus, jsou vlastně neustále reprodukovány. Tak Josef Macek svoji první velkou knihu, která byla silně ideologicky zatížená, nazval Husitské revoluční hnutí. Byl to takový jakýsi pokus, jak překlenout tu debatu, je-li to revoluce nebo není to revoluce, tak přišel s tím konceptem revolučního hnutí. A samozřejmě ta změna, kterou přinesla to marxistické pojímání historiografie v 50. letech, spočívala především v tom, že husitství začalo být pojímáno nikoliv jako nějaká válečná událost, nebo nikoliv jako duchovní hnutí, nebo jako duchovní reformace, ale byla pojímáno jako sociální revoluce. Hledaly se prvky, ať už v Husově myšlení, či v myšlení teologů a politiků, kteří působili po jeho smrti. Na jejich základě se chtělo ukázat, že program revoluce nebyl náboženský, že nebyl kulturní, ale že byl sociální. Když se díváte na ty Vávrovy filmy, tak ta samotná filmová řeč není takto konstruována jako sociální revoluce. Ale protože v těch filmech jsou obrazy střídány vlastně jakoby v němém filmu těmi komentáři, které jdou na černé obrazovce, tak v těch komentářích je vlastně to husitství vykládáno jako revoluce, kde ti pracující v tom pojetí Mackově a Vávrově, to nejsou pracující ve městech, ale jsou to především pracující na venkově, kteří vlastně chtějí svrhnout ty svoje pány a chtějí nastolit sociálně spravedlivou společnost. Tahle ta představa, ale sám Macek nakonec, když potom psal skutečně vědeckou knihu o dějinách Tábora, kterou publikoval ve dvou dílech v rozmezí let 53, 55, 56, tak už postupně začal používat ten termín revoluce, vztaženo na husitství. A souviselo to s tím, že vlastně v té historiografii se nejenom tedy v české, ale i v polské a soudobé ruské se rozběhla debata na to téma, zda vlastně kořeny kapitalismu nejsou starší než v 16. století, zda je nemůžeme hledat v Itálii 14. století, zda nějaké kořeny kapitalistického v uvozovkách způsobu podnikání nemůžeme nalézt i v Čechách ve 14. 15. století. A
ta snaha vlastně posunout to revoluční hnutí od té výlučné německé reformace do husitství byla relativně velmi silná. Ten dogmatismus myšlenkový postupně slábnul a díky tomu se vlastně ta představa, že husitství bylo revolucí, ať už jakékoliv povahy, se vlastně posunula a dá se říct, že když si vezmete do ruky jakoukoliv knihu věnovanou husitství od 60. let do současnosti, tak všude najdete název, že to byla označení, že to byla revoluce. Ta problematika se potom ještě jakoby zkomplikovala v 60. a na počátku 70. let, kdy se začalo diskutovat nejenom o tom, zda husitství byla revoluce, zda to byla raně buržoazní revoluce, nebo zda to byla, jak s tím přišel vlastně spíš filozof než historik Robert Kalivoda, jestli to byla měšťanská revoluce, tak se zároveň začalo diskutovat nad tím, zda husitství byla již reformace. Po případě, zda to byla reformace před reformacemi, nebo jak to formuloval František Šmahel, že to byla předčasná reformace. A tenhle ten diskurs už nebyl úplně omezen jenom na tu marxistickou historiografii ve východní Evropě, ale přesáhl vlastně hranice i železné opony a stejně tak díky hlavně historikovi Ferdinandu Zeibtovi, později díky historikovi Winfriedu Eberhardovi i v západním Německu se začal vést debata o tom, zda husitství můžeme vlastně vztáhnout k reformačnímu hnutí. Zda vlastně reformace nemá svoje kořeny až u Lutera, ale zda její kořeny nejsou mnohem hlubší. Zda to tedy nebyla reformace před reformacemi. Tahle ta debata se vede vlastně v historiografii, kdy už neexistují žádné hranice politické do dneška. A víceméně díky nějakým nacionálním stereotypům, protože nejenom husitství je nazíráno historiograficky nacionálně stereotypně, ale i německá reformace je v Německu nazírána nacionálně stereotypně, se vlastně ta západní historiografie nebo ta německá historiografie nechce vzdát té myšlenky, že německá reformace byla nějaká výlučná. A jestliže chci něčemu přisoudit výlučné postavení, tak nemohu připustit, že existovala reformace před reformacemi. A je to dodneška takový diskurs mezi hluchým a slepým, kdy sice jedna strana vždycky uznává, že existovala taková možnost, že ta husitství je ve skutečnosti již reformací, ale na druhou stranu ta západní historiografie odkýve, ale přesto si drží ten svůj vlastní koncept. A u nás na druhou stranu je zase snaha prosazovat, že některé jakoby sociokulturní jevy jsou mnohem starší než v 16. století a že mají kořeny v české reformaci nebo v husitské reformaci 15. století. Jakousi cestu ven z tohoto začarovaného interpretačního kruhu s ním přišel zmiňovaný František Šmahel, který začal pojímat husitství jako anomálii. Ačkoliv řekl bych, že v obecnějším nějakém historickém povědomí ta představa husitství jako anomálie se příliš neprosadila i díky tomu, že ji vlastně původně formuloval v knize, která vyšla ve Francii na konci 70. let a do Čech se dostala až někdy na počátku let 90. tak přesto do dneška existuje ta představa, že vlastně husitství představuje něco anomálního v českých dějinách, něco, kdy se vlastně ta česká společnost dostala do hledáčku celé tehdy křesťanské Evropy a kdy vlastně ti husité přišli s reformou církve, popřípadě i reformou společnosti, která její snahou vlastně bylo vytvořit nové pojetí církve bez té hierarchie a která by tu zbožnost nasměřovala k něčemu vnitřnímu nebo individuálnímu.
Odpovědět na tu otázku, za husitství bylo nebo nebylo revolucí, se dá v několika rovinách a samozřejmě záleží na tom, jak to který historik bude pojímat. Když se podíváme na to, přijmeme, že to byla revoluce, která chtěla tu společnost změnit a nastolit nějakou společnost novou, i když odmítneme to, že to byla snaha proměnit sociální vztahy, protože sociální vztahy se prakticky neproměnily a jestliže nějaký hlavní teoretický rámec té pozdně středověké společnosti představovalo učení o trojím lidu, o lidech, o jedněch, kteří pracují, druhých, kteří válčí nebo vládnou a třetích, kteří se modlí, tak celý ten koncept trojího lidu přes snahu hlavně Petra Chelčického celé husitství přetrval a to uspořádání společnosti bylo zase takhle traktováno před i po husitské revoluci, tak obecnou představu o společnosti husitství nezměnilo. Stejně tak nezměnilo, jestliže ten marxistický koncept pracoval s představou, že měla být nastolená společnost bez pánů, tak když se podíváme na husitský tábor jako nějaký prototyp revoluční nově vzniklé komunity, tak třeba nevybírání daní, něco, co každého z nás trápí 30. dubna každého roku, jestli máme nebo nemáme daně zaplatit, kolik jich máme zaplatit, si klademe otázku, zda stát, v kterém žijeme, dobře nakládá s těmi daněmi, které od nás vybere, tak tuhle tu otázku na táboře v podstatě neřešili jenom 2-3 roky. Vesnice, kterých se táborská republika zmocnila, nebyly tam dávky a berně vybírány 2-3 roky. V samotném městě táboře to nevíme úplně přesně, ale v polovině 20. let už všichni měšťané platili městskou berni, jako ji platili v oblastech, z kterých do tábora v roce 1419 1420 přišli, takže žádná společnost bez pánů nevznikla. Z tohoto hlediska by se dalo říct, že vlastně sociálně to revoluce nebyla, že se v té společnosti nic nezměnilo. Když se na to ale podíváme perspektivou toho nejrozšířenějšího programu, to znamená perspektivou 4 artikulů pražských, tak z jistého hlediska to byla revoluce vítězná. Zase mezi historiky v současnosti existují dva nějaké póly. Jeden reprezentují dneska, bych řekl, třeba Petr Čornej nebo kunsthistorička Milena Bártlová, kteří mají v sobě takového pokrokářského ducha a považují tedy husitství za revoluci vítěznou. Ale když se podíváme na ty 4 body těch programů, tak vlastně ne všechny z nich byly nějakým způsobem uskutečněny. Když si vezmeme ten první svobodné kázání slova Božího, tak ve srovnání s dobou před rokem 1409 a dejme tomu po přijetí bazilejských jihlavských kompaktát 1435-36 se zas tak příliš toho nezměnilo. Všichni, kdo chtěli kázat, museli být k tomu nějakým způsobem církevní institucí pověření a byli nějakým způsobem kontrolováni. Ta snaha, o které víme třeba z 20. let, aby mohly kázat i ženy, nějaký požadavek, který by dneska mohl být nazírán jako genderový a který se potom od 16. století dál prosazuje v reformovaných církvích, popřípadě v anglikánské církvi, se samozřejmě v husitství neprosadil. Víme, máme zprávy o několika ženských kazatelkách, ale jako absolutně výjimečných a po roce 1435 veškeré tyto představy vlastně ze společnosti mizí, že by mohli kázat muži i ženy. Když se vezmeme požadavek
konce světského panování církve, tak samozřejmě z hlediska sekularizace byla církev, ať už katolická nebo utrakvistická, po roce 1435 zbavena většiny majetku, který měla předtím, a díky sekularizaci samozřejmě došlo k nějaké společenské transformaci, že církevního majetku se ho buď to zmocnila šlechta a částečně se ho zmocnili ať katolická nebo utrakvistická města. To samé ale platí i pro tu šlechtu. Na sekularizaci se nakonec podílela i katolická šlechta úplně stejnou měrou jako utrakvistická. Z tohoto hlediska se ta církev stala chudá, což ale samozřejmě neznamená, že se stala na té světské moci nějak nezávislá. A když byste si vzali do ruky jeden z traktátů českého podkomořího Vaňka Valečovského z Kněžmosta z konce 50. let. On píše traktát vlastně proti Rokycanovi a proti utrakvistické církvi, ač sám je utrakvista a vysokým státním úředníkem, by se dneska řeklo, tak vlastně pranýřuje, že ti utrakvističtí duchovní sice nemají majetek, ale uzurpují si permanentně moc zasahování do světských záležitostí. Dá se vlastně říct, že to světské panování církve se v tom českém prostředí 15. století překlopilo do něčeho, čemu říkáme antiklerikalismus. A popravdě řečeno, ten antiklerikalismus, který nemá nic společného s vírou jako takovou, ale který se spíše pojí s církví jako s institucí, která zasahuje do věcí, které nemají také nic společného s vírou, ale jakoby do života poza víry, tak ten antiklerikalismus je vlastně v české společnosti do dneška silný. Je to paradoxní a je to svým způsobem po mém soudu dědictví husitské reformace. Když se podíváme na požadavek přijímání podobojí, tak ten samozřejmě z jeho hlediska je husická reformace a revoluce revolucí vítěznou, protože se vlastně díky kompaktátům a díky vývoji do roku 1618 vlastně to přijímání podobojí prosadilo. Tady není žádná diskuze. Ale když se podíváme na čtvrtý článek, který iritoval nejenom teology v Čechách, ale iritoval je silně i na koncilu v Bazileji a během celého 15. století, to znamená článek trestání veřejných hříchů, tak ve skutečnosti v praxi k žádnému takovému disciplinačnímu dohledu a trestání veřejných hříchů, které měly vést prostě k obrodě společnosti a k většímu zduchovnění, tak dá se říct, že téměř k němu nedošlo. Máme sice pro 15. století dochováno několik normativů, většinou z městského prostředí, ale někdy i z prostředí zemských sněmů, které se snaží nařizovat, jakým způsobem mají lidé žít, vynášejí se, aby nehřešili tělesně, zakazuje se prostituce, zakazuje se konzumace alkoholických nápojů v příliš velké míře, konzumace navštěvování hospod v nedělích a podobně příliš okázalé oblékání, příliš těsné tance, kde dochází k nějakému fyzickému kontaktu, a hlavně, pokud to někdo porušuje, tak mělo docházet k nějakému kolektivnímu dohledu a kolektivnímu trestání a kolektivně vyžadované nápravě, tak nic z toho se samozřejmě nestalo. Když potom, což nás trošku pojí na závěr z naší současností, kdy do dneška má mnoho lidí a mojí generace ještě víc představu, že rok 89 je tak trochu ztracenou a promarněnou revolucí, že jsme sice získali svobodu, která je neskutečná s tím, co jsme museli před rokem 89 prožívat, ale zároveň, že jsme mohli dosáhnout toho mnohem víc, ale že jsme si to nechali protéct mezi prsty a že vlastně ta obroda té společnosti nebyla taková, jak jsme si v revolučním nadšení roku 89 představovali, tak je to
pohled, pocit, který je vlastně srovnatelný s doložitelnými prameně pocity, které známe z období 30. 50. let 15. století, dokonce je známe teda ještě z období staršího. Jeden z těch velkých revolučních duchů, který sám přispěl, zavedl přijímání podobojí, pražský mistr a farář Jakoubek ze Stříbra, od roku 25-26, kdy ještě jakoby je hlavou utrakvistické církve nebo respektovanou hlavou pražské utrakvistické církve, začne uvažovat nad tím, že ve skutečnosti já jsem chtěl úplně jinou revoluci. Nechtěl jsem takový radikalismus, jaký proběhl na Táboře nebo funguje na Táboře. Mám, jakou bych měl představu, že vlastně došlo ve skutečnosti k nějakému splanění víry a že mnoho lidí vyzná nějaké bludy, které nemají s utrakvistickým učením nic společného, a že ta revoluce, aniž by to samozřejmě on takhle nazval, šla mnohem dál, než jak on si představoval. Z těch 30. 50. let potom máme několik textů, které paradoxně pocházejí jak od katolíků, tak od utrakvistů a dokonce i od hlavy utrakvistické církve, od voleného arcibiskupa Jana z Rokycany. A ti vlastně všichni pláčou nad stavem duchovnosti a náboženského prožívání, které je v Čechách v těch 30. až 50. letech je, a mají pocit, že reforma náboženská se fakticky vůbec neuskutečnila. Rokycana říká, že zákon boží v koutě leží a má vlastně pocit, že došlo téměř k jakési dechristianizaci. Což určitě nejsou pocity vítězů revoluce, kteří by měli pocit, že ta revoluce byla úspěšná. Otázka samozřejmě je, jestli i v současnosti to naše lkaní nad tím, že jsme si nechali revoluci ukrát, že nám protekla mezi prsty, také není jenom nějaký ideál, který v rámci revoluce vždycky musí existovat, a ani ve středověku, ani v současnosti to samozřejmě není možné vždycky naplnit. Děkuju vám za pozornost. Vy jste tady zmínil různé interpretace husitské revoluce. Samozřejmě ta nejsložitější otázka zůstává, jaká je současná dle vašeho soudu současná interpretace husitské revoluce, nebo kam se ubírá to bádání, řekl bych. Kam se ubírá dneska bádání? Tak to je dobrá otázka, protože z mého hlediska vlastně relativně stagnuje, a je to díky tomu, že ta velká vyprávění, završená hlavně husitskou revolucí Františka Šmahela, dosáhla nějakého horizontu. Dneska je vlastně snaha věnovat se, jakoby odstoupit od nějakého konceptualizování husitství, a je to, a v podstatě tak funguje 30 let, představa, že detailním studiem ještě neprozkoumaných pramenů se dobereme nějakého nového poznání, ale takhle poznání jakoby nefunguje. Vlastně veškeré poznání musí fungovat na základě formulování nových konceptů a nových představ. V jednotlivostech můžete poopravovat, co chcete, u jakéhokoliv tématu. Takže si myslím, že husitologie je dneska v situaci, kdy čeká na nový velký koncept, ale možná se ho nikdy nedočká. Dobrý den, já vím, že to byla z vaší strany jenom poznámka na okraj nebo pod čarou, ale přece jen bych z vaší strany rád slyšel, v čem spočívala ta největší promarněná příležitost roku 89. Já jsem asi neslyšel kousek. Vím, že jste to zmínil jenom na okraj, ale hovořil jste o promarněné příležitosti naší revoluce roku 89. Zajímalo by mě, v čem ta promarněnost spočívala, alespoň jedno zásadní téma, které v tom vidíte. Tak to by byla teda debata na strašně dlouhou dobu, ale já si myslím, že určitě je to promarněnost v tom, že jsme měli představu,
jestli ta společnost bude mnohem míň závidět, že bude mnohem víc klást důraz na vzdělání a na kulturu a že to jsme si vlastně nechali vzít, že to jsou věci, které jsou úplně na okraji společenského dění. Ve školství se neustále handrkuje o peníze, handrkuje se o platy učitelů a přitom třeba v roce 90 byla jedinečná možnost, aby se úplně proměnily ty mzdové hladiny a dostali se na úroveň západní Evropy, kdy ti učitelé mají společenský kredit, společnost má pocit, že je potřebuje a tudíž je dokáže zaplatit a nikoliv, aby se pohybovali na úrovni téměř minimální mzdy, že věci, které se nedají dneska už vyřešit, protože žádný politický konsenzus nebude existovat, že učitelé jsou příliš malá nátlaková skupina, která nedokáže prosadit svoje zájmy, tak v revolučních obdobích otázka samozřejmě je, jestli rok 89 byla revoluce. Já to používám, člověk se tak naučil, nebo to tak jako vnímal a vnímá do dneška, že to byl rok 89, že byla revoluce, ale jenom v těch revolučních obdobích se dají dělat změny, které vlastně ta společnost jindy udělat nedokáže. Třeba. Prosím.